Komunitní plánování je proces, který najde uplatnění tam, kde skupina lidí hledá optimální podmínky pro život. Využívá se v nejrůznějších oblastech a velký význam má právě v sociálních službách. Na Hustopecku je v plném proudu dvouletý dotovaný projekt, který s aktivitami pomáhá. My teda jsme zaměření na ty sociální služby, takže ve spolupráci vlastně s městem Hustopeče, s mikroregionem Hustopečsko a naše organizace Centrum pro komunitní práci Východní Morava v rámci projektu, který je financovaný Evropskou unii a spolufinancovaný ještě ze státního rozpočtu, se snažíme společně tady s tou komunitou naplánovat sociální služby. V rámci toho procesu, který vlastně tady, nebo toho procesu, ne toho projektu, který tady na Hustopečsku začal v říjnu 2017, byly vytvořeny tři pracovní skupiny. Jedná se o skupinu osob ohrožené sociálním vyloučením, skupinu rodina, děti a mládež a dále seniori či osoby se zdravotním postižením. Zastoupení jsou vždy poskytovatelé služeb, jejich uživatelé a zástupci z města a okolních obcí. Jedním z nejdůležitějších výstupů projektu budou přehledné informace o dostupnosti služeb v hustopeckém mikroregionu. V rámci toho projektu navrhujeme informační systém sociálních služeb a katalog poskytovatelů sociálních služeb. To je taková pomůcka nejenom jakoby už přímo pro ty potenciální uživatele, ale i pro starosty na obcích, kteří můžou pomoct při vyhledávání, když přijde za ním na obecní úřad nějaký potenciální uživatel, když přijde dcera, že maminka už by potřebovala nějakou péči větší, tak je možné vyhledat právě v tom katalogu, v tom informačním systému. Tému. Tady ty dva produkty vlastně toho projektu by měly být hotové u, u, u srpen tohoto roku. Prvními, kdo přijdou do kontaktu s lidmi potřebujícími pomoc, jsou zpravidla obvodní lékaři, zaměstnanci sociálního odboru a na menších obcích například starostové. Právě do těchto míst přehledně zpracované a aktuální informace zamíří. V Hustopečích navíc dostalo zelenou několik dalších projektů, které cílí na nějakým způsobem znevýhodněné osoby. Jedním z nich je výstavba dvou bytových domů. Ulici Žižkové vznikají dva bytové domy. Jeden z nich už se staví a bude hotový v příštím do, roce. Je to bytový dům o 11 plně bezbariérových bytových jednotkách pro, pro seniory 65, plus. tak se nazývá ten projekt podporovaného bydlení. Znamená to, že tím, že je plně bezbariérový, je s výtahem, je určený pro občany, které, kteří jsou už třeba méně pohybliví, můžou být na vozíčku, mají určité zdravotní problémy A budou bydlet třeba se svým synem, dcerou nebo s bratrem a kteří o ně, o ně mohou pečovat. Samozřejmě i tím, že je to v areálu blízkosti polikliniky, nemocnice, to je, to je plus tady tohoto zařízení. Druhý bytový dům vyroste hned vedle, město hustopeče na něj bude žádat o dotaci, a začátek stavby je naplánovaný na rok 2019, dokončení potom na rok 2020. Sedm nových bytových jednotek bude určených pro rodiče nebo osoby pečující o dítě, kteří se ocitli v těžké životní situaci. Zkoušku s jedním provozním dnem v týdnu má za sebou také senior taxi, které od nového roku služby rozšíří. Prostor pro sociální aktivity bude i v novém centru volného času Pavučina. My jsme zkousili zažádat o dotaci, která nám nevyšla a celý ten projekt se vlastně spojil nejen tu výchovu a vzdělávání dětí běžné populace, ale také dětí a občanů s handicapem. To znamená, že jsme ho nazvali jako komunitní centrum Pavučina a i když tu dotaci jsme nedostali, tak ten objekt se takto připravuje. Pavučina bude mít bezbariérový přístup a ohledně sociálních aktivit vedení města od samého začátku spolupracuje s diakoní Betlém z nedalekých klobouk.